A čo plánuješ? Okrem zajaca. Budu No tak uděláme si nějaký maso. A Potom tak kdybych chtěl třeba... celkové do budúcnosti. No tak to ještě s kamošem právě tak nějak řešíme. Snažíme se zatím pomáhat lidem, který najdeme. A máš holku? A prečo nie? Není čas. No to keď stále hráš tie hry, tak to sa nečudujem. A já jsem spíš skoro furt v práci. Ty máš ešte prácu? A čo robíš? A teďka nevím, myslíš v reálu nebo ve hře? No v reálu. Tam mňa hry Reálu? nezaujímajú. Jasně. A čo to robíš? Co? Že čo to v tom reále robíš? Automechanika. Aha. A to opravujete tie vetriesky, či čo? Chudák. Furt ho metiem. Kde dal tú pascu? Si to čul? Neviem, či to vidíš, aj tak iba stojím na mieste. Ale potom odpovedal dobre, že odpravujú vetriestky. Kde tie vetriesky sú? Máš nejakú autodielňu? No, Mývalcem, ve Starém Soboru. Á, super. Tam som videla plno aut. A vynášalo to? No, ani moc ne. Hej. Já jsem původně armádní zdravotník. Jsem začínal ve Verešníku. Občas jsem dojížděl na letiště hlavní. A bylo málo práce, tak jsem si ještě začal přivydělávat jako automechanik. Jsem pracoval ve Starém Soboru s kamarádem v autodílně. A dávali ste auta na Jsem značky? se vrátil. Hej? Hm? To robili tiež Dělávali moji právě známi, přestavby. že dávali na značky auta. Ja nemám auto, ja som skôr taká aktivistka, radšej chodím peši. Proste si myslím, že tie autá, to je zlova, potom sú tí Američania tlstí a aj Rusi a proste to smogom to zasviní tú krajinu. Je to tak, je toho moc těch aut. A na vojne bolo ako?
Jo, dobrý. Já vzhledem k tomu, že jsem byl zdravotník, tak jsem většinou fungoval ve vojenských nemocnicích, ale mám za sebou i nějaký mise. Byla spoura na Alcatrazu vězní, tak jsme tam zasahovali. Tak to muselo byť nepríjemné. A jak to dopadlo nakoniec? No, spouru jsme potlačili, uklidnili jsme to. A bylo tam hodně zraněných. Jsem tam zasahoval prvně jako voják a potom, když už bylo těch zraněných opravdu moc, tak jsem se vrátil zpátky k té své původní profesi armádního zdravotníka, takže jsem potom ještě ošetřoval zraněný na místě přímo na Alcatrazu. Později, jak byli potom převezeni do No už sa chytil, už Černogorsku, do ide. těch 3 nemocnic, tak Už jsem jede. ještě pomáhal tam asi půl roku. Tento bude robiť dobré RP. Keď sa trochu podchytí. A boli tam aspoň nejaké pekné sestričky? To víš, že jo. A žiadna sa ti nepáčila? Ale jo, líbili se určitě. Jenomže vzhledem k tomu, že se stalo tady to, co se stalo ohledně té epidemie, což se stalo krátce po té spouře, tak prostě už nebyl čas, no. Teďka se snažím najít vlastně původ té epidemie, odkud to jde, a snažit se pomoct lidem, aby se z toho dostali. Lebo to u nás bolo opak, úplne u nás holky, keď zistili, čo sa deje, šíleli a dávali každému hlava nehlava. Si to chceli posledný krát užiť. Jste měli dobrý. Vzor film Černogorský Pád víceméně tretej ríše. všichni co nejrychleji utekli. Tam byla vlastně velká evakuace celého Černogorsku, takže některé lidi ještě stihli nějaký ty armádní speciály transportní na letiště, takže je odvezli nebo odletěli do nějakého záchranného tábora někde na severu, a někde u severního pólu, že je tam zima, že zatím se tam ještě ta epidemie nedostala, tak by měli být snad tam, no. No ja som o tom nevedela, ja som bola v lese. Som zbierala bylinky. Však s ním laškujem, ale on je netrebný, rozumieš, vojak. Vojak, čo hrá počítačové hry. Sério, ale bavím sa na tom asi viac ako... Chce se chytit zajíc. No, zajíc sa nechce chytiť, no. A bobra by si chytil? Já bobry nemám rád. Prečo? Takže je to moc chlupatý. A oni sú aj vlhkí, jak sú v tej vode. A z neho nič. To je proste Jo, ale narážky. nesmí to být chlupatý. Musí se to ostříhat. To my aktivistky sme proti nejakým strihaním bobra. Proste to je zviera, tomu by sa nemalo ubližovať. No nechytá sa chlapec. No je nejak divne to horí, všímaj. Zmizlo aj poleno a potom zmiznú paličky, ako keby. Ako keby vždy zhorelo to poleno a potom si zoberie paličky. Kolik tam máme ještě dřeva ve ohni? Je tam jedno polienko a dve paličky. Mhm. Tu je ešte nejaké drevo, to prihodím.
To keby tu bol Blešpek, ten by sa hneď chytal. No takéto slovné hračky. Jak ho poznám. Uchylaka. Ten ju chcel dokonca umelo oplodňovať. Som tam niečo prihodila. Ono aj takto síce ničíme životné prostredie, ale predsa len tie stromy vyrastú potom. Zasad strom, zabij bobra. Ježišku, už je polnoc. Pôjdem lahnúť pomaly. No dobre, tak ja si idem lahnúť do chatky. Dobře. Také vydáčo volaj. Čau, čau. Tu, ešte, že mám tú Ahoj. cuketu. Ešte, že mám tú cuketu. Ja mám pocit, že hej, lebo furt kamoša spomína. Počkaj, spravme mu toto. Tak a teraz tak budem tak nenápadne prechádzať pred zrkadlom. Či pred zrkadlom, pred oknom. Zmizol? Ne. Nechytá sa. No nič, musím si to urobiť sama. Počkaj, jak sa dá? Toto sme chceli. Dobre, kluku, idem chrapať polnoc. V reále teda, ako on hovoril. Tak aspoň s niekým sme sa stretli, no. Počkaj, spravíme ešte fotku. Spravíme ešte fotku. To nie je dobré.